Gish. I'm in show at 16.5. Europe, I fail. 10 kilo plate, 1.25, 0.5, 20 kilo bar. Same on the other side. A to by si mohl stihnout do těch 25. Jo. Dobrý. Nespěchej s těma trastrama. Thank you.
správně. Protože my se vytvíjeme tady ten, že jo? No a já jsem to měl tak krásně, to se mi dostalo, že jo? Vidíš takový chvíli, že jo? Ale je to ty hrazi, když si ji vezmeš takhle. Když se ti tolik netrvná, tak už jo? Tak. Jo, je to. Ale to stejně. Já vím, ale víš, jak aspoň je. Pojď, pojď, pojď!
Jim Wendy